Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko z mapy Super Slime Laboratory, ve kterém minule my jsme tady udělali tadyhle ten easy part, takže já doufám, že dneska to bude na stejno jako minule, protože jako jestli to nebude tak easy, tak to bude hodně špatný. Ne lidi, já věřím v to, že to na 100% bude taky easy pro mě aspoň teda a nějak se nad tím jako nebudu nějak extra pozastavovat. Nicméně, pokud se vám samozřejmě bude videjko líbit, tak nezapomeňte hodit like, kdyby to bylo řekněme, já nevím, 800 lajků, byl by to vážně pecka a jdeme se do toho vrhnout. Pokud nevíte, o čem je Super Slime Laboratory, tak je to v podstatě mapa, která je total customizovaná, čušťá to. Úplně what the fuck? Prostě už chápete, proč je tak superová, jo? Já si myslím, že už asi víte. No a máme taky tady takovýhle slimy, kterými můžeme normálně házet kamkoliv chceme. A oni se vždycky třeba odbouchnou od stěny, prostě odlítávají tam prostě jak se jim zachce. A jejich úkolem je vždycky něco, no naším úkolem je vždycky něco otevřít. Jako třeba tamhle, ale čušťa, když tady máme slime pearl nebo slime grenade, můžeme použít třeba tamhle, hele. Bum! Jo, a vždycky se jako odbouchne někam. Ale já to potřebuji použít tamhle. Tak to ne, no, tak počkat, my to musíme udělat jinak. A! Je to tam, nice, otevřelo se nám to. Můžeme jít dál. Co se nám to tady otevřelo? Můžeme jít tady nahoru, OK. A my to musíme hodit na 100% tamhle dolů, aby se nám otevřely tamhle dveře. Takže počkat. Špatně, takže ještě jednou. Taky špatně, ono to je tamhle na té zdi, ne? To je docela divný, že se nám to neotevře. Je to tam. Dobrý, otevřelo se nám to tamhle. Jenže, my máme teďko tamhle slime pearl. A ještě máme slime grenade, tak počkat. No to jsem přesně udělat nechtěl, granát potřebujeme. Op. Tak taky takhle, ne? Tak to musíme udělat jinak. Tak, že bych to udělal třeba takhle? Taky ne. Potřebuji ten granát tam nechat, aby tam zůstal. Sakra. Jo, dobrý, a teďko tam dáme perlu. Dobrý, jsem dál. Cajk, dobrý. Dostali jsme se dál, dobrý, takže pokračujeme. Teďko jsme dostali slime perl a super slime. O čem je už vůbec ten super slime, teďko mu dá ani nevím, a to je jedno. Zkusíme to. Vůbec nevím, možná, že vydrží díl, ale nevím, to musíme ještě potom vyzkoušet. Já se musím nejdřív dostat tamhle nahoru někam. Šup. Dobrý, dostali jsme se úplně totálně nahoru, to jsem moc v plánu ani neměl, ale proč ne? Tak, hodím to tamhle, to půjde sem, jasný. Good. A perlou se můžeme dostat tamhle. Jo, dobrý, to bylo easy, to bylo fakt easy, hej, ok, slime pearl dvakrát a super slime máme, dobře, takže tady to si musíme otevřít, aby jsme se tam potom mohli dostat a pak si to musíme otevřít tamhle nahoře, no tak to bude ještě zajímavý, protože já nevím, jak mám sakra tady tohle, jak to mám zničit, jo takhle, nesmím se dotknout by the way tady těch dvou věcí, protože to se mi zničí. No, vidíte, to se mi ten slime potom zničí. To už je jaký moc. To už tuplem moc. Boha. To je hrozný. Tak takhle? Bože. Neříkejte jim, že se fakt takhle netrefím. Jaj. Tak, ještě jinak. To není možný. Dobře, já dám reset stage, jo, protože já jsem si teď momentálně zapomněl to tam resetnout, no, tohle to bude docela dost těžký, takový na přesnost, teda vám řeknu. No, jak to mám sakra udělat, to je hrozný. Jak se mám do tohohle tady trefit, ty kráso, to je hrozný, jako. Alespoň pro mě, jako. Oh, nice! Dobrý, takže to máme otevřený, a ještě musíme otevřít tamhle to nahoře. No, tak to potěž pán Bůh. Takhle se to neudělá, dobře, takže musíme jinak.
Takže bych se možná portnul nahoru a hodil bych tam rychle slime. Yes! Máme to! Ha! Tak jo, přišel jsem na to, to bylo už easy, to bylo v pohodě. Ale tam to mi dalo problém, že se vůbec do toho mám trefit, jako to bylo pěkně problémový. Dobrý, teďko máme super slime, slime pearl a acid covered slime. To už nevím taky k čemu, to je na tohleto. Acid covered slime je tady na tyhle ty dvě věci. Jasný. Tady dolů potřebujeme na 100% asi hodit slime jeden, dobře. To bychom měli otevřený. Nebo spíš zavřený. Potěš pán Bůh. Takže... Co tady mám dělat? VTF lidi. Já fakt jako totálně nevím, co tady mám dělat, hej. No. Potěš pán Bůh, jako abych se přiznal. Takže jdeme na to, no, hele. To nedám takhle. Tak jedině, že bych se takhle portnul. A teďko bych hodil prostě tohoto sem. Takhle ne, takhle jsem to nemyslel. Jo, mám to! What the fuck, to byl takový random shot prostě, ne, prostě se to tam jenom hodil a prostě, tak to nevíde, ale tak jo, vyšlo to. Teda jako docela se překvapu, musím říct, jako docela se divím, jako že takovýhle věci dělám. OK, máme tady zase další turetu. Tu si samozřejmě zase klasicky vyfotím, protože tahle ta tureta vypadá opravdu suprově, hej, tu si vyfotíme, protože hej, ty krásota se bude výjímat na tapetě, nebo já nevím, někde na miniatuře. A co máme s ní v podstatě udělat? My můžeme aktivovat, ne, můžeme aktivovat tamhle to. Turetu můžeme aktivovat tím, že budeme střílet tamhle nahoru. A ona může střílet šípy, ale nevím teda po čem. To bude ještě teda, já mám tenhle ten slime shield, jasně. A cyberhand, že bych si ho teda dal do sebe a zkusil bych tamhle ten super slime, dobrý, tak jo. Trošku nestíhám. Střílej! Good. To se otevřelo a teďko táme nahoru, jo? Pojď. Ale no tak, kdo háje? Dej bude granát. Pojď. Schválně, otevřelo se to tam nebo ne? Já nevím. Nechápu teďko. Počkej, já dám reset, já se v tom docela, abych se přiznal, tak se v tom celkem jako zmatkuju celkem, jako musím říct. Celkem jsem takový mimo z toho. My se musíme dostat sem, musíme otevřít tady tohleto. Jasný. Takže já to musím odstřelit hlavně sem. A musíme potom otevřít tamhleto nahoře. To jsou dvě hlavní věci, které my musíme otevřít. No dobře, no. To by ještě šlo, no. Snad si myslím, že to by se dalo. Dobrý, tak v tom případě já si dám tohleto do ruky. A shield. Takže znova. Lidi, znova, já si musím rychle vzít ten shield a musíme to tam trefit nahoru, jo. Takže to bude trošičku možná obtížnější. Tak jo, hele. No to jsem nechtěl udělat, no. Tak, ještě jednou. Tak počkej, teďko by to mohlo být. Good. Tak, tref se nahoru. Ještě jednou. Tak pojď. Good. Tref se nahoru. Yes. Teďko já se musím dostat tady tudy. Počkej si. Tak. Jsem tady. Pojď. Good. Jo, pá, teďko potřebuji ten portál. Nahoru? Pojď. Yes! Je to tam! Mám to otevřený! Ano! Tak jo, dobrý, bylo to docela teďko už obtížnější, to musím se přiznat, ale dobrý, ještě se to dalo zvládnout. Je to ještě v pohodě. Dobře, máme super slime, máme slime grenade a máme zero gravity cream. Takže můžeme
to mít jakoby v nulový gravitaci, což je cajk. Dobře, takže my se musíme dostat super slimem, tyjo, hej, no, my musíme tamhle to zničit. Ale jak to udělat? Ty kráso. No. To bude ještě zajímavý. Můžu tady něco zničit tím granátem? Mně nepřijde, že bych mohl něco zničit granátem. Tady máme jeden to. Tohle bych mohl taky zničit, bože. Tady můžu něco zničit granátem. Jo. Good. To bychom měli. Druhý bychom měli. Tady máme plošinku, takže se můžeme dostat sem tady nahoru. To vůbec ale totálně nechápu, k čemu mi je ta plošinka, hej. To mi jako vysvětlete, bože. Ale... si myslím, že bychom to možná mohli udělat takhle. Tak takhle ne, no. Yes! Počkej, co se stalo? Tady se mi to... já jsem byl tamhle od té strany, já jsem si říkal, proč sakra... se mi tady dávala tohle tenhle výstupek, ale dobrý. Dali jsme to, já jsem rád, jejda, další tureta. Co máme tady? Dobře, dostal jsem se do špatné uličky. Sakra. Tam jsem asi neměl chodit, no, nevadí. Co máme teda dál? Já musím, no, nějak teda otevřít turetu. Acid covered slime. No dobře, takže jinak. Musíme to nějak otevřít, aby se otevřelo víc věcí. Tak takhle ne. Musíme to nějak líp mířit. Tak třeba takhle, no skoro. No dobrý, takhle by to šlo. Sem dáme tenhle jeden slime. A... to mi řekněte teďko, co mám sakra dělat, nebo ne, tohle ten slime tam nemůžu dát. Tam půjde odsuď, protože já jsem to měl otevřít, že jo? Takže sem tady se bude krásně od to, odrážet. Tamhle si hodíme granát, blbě jsem ho hodil. Znova blbě, super. Já teď jsem se měl legraci. Hrozný. Takhle je to lepší. Tak. A kam ještě, no ten další granát teda nevím, kam budem házet. Tak, tohle se otevřelo. No super, no. Ale teď jsem docela v řiti, no, abych se přiznal. Teď to sice můžeme otevřít. A já se musím dostat sem, abych tohoto otevřel. No do hajzlu. Tak počkej, můžu zničit tady to? Nemůžu. Jak to mám otevřít, bože lidi? Můžete mi to vysvětlit? Zdá se mi to, nebo tamhle nahoře není to, není možnost, aby se to... Hej, jo! Super no, tak jsem to udělal blbě. Takže ještě jinak. Počkat. Tady já to, on se to odpinkne tamhle nahoře, takže já už asi vím, jak to máme všechno teďko udělat. Já jsem na to teďko tady přicházel celou dobu. Pěkně na prd to bylo, hej. Takže tohle ty dvě mám momentálně zničit, aby se to teda dostalo ven. Tady tohoto já musím zničit taky. Tak to jsem udělal blbě. OK, takže jinak. Good, tak to mám hezky otevřený. A... potom to musím dát dolů. Jasný. Takže mě stačí, když já tohoto otevřu. Good. A teď. Good. Sakra. Počkej. Proč se to nechce zničit? No, ten se dostane sem. To nestíhám. Teďko by to mělo lidi fungovat. Tak ne no, protože tamhle jsem to neudělal. To si děláte ze mě legraci. Takže celý zase znova, dobrý resetting area. Lidi, já už teď to docela chcípám, hej, abych se přiznal. Toto dáme sem, nice, s tím pádem to projde. Teď to musíme dát sem. No, tak takhle přesně ne, my to musíme dát dolů, hej.
Bože. A furt to nejde, proč se to neprodělá, hej? No, neprodělá, hej. Prostě, proč se to nezničí? To je to nejvíc na prd. Vidíte to? Jestli to teďko nevíde, tak já už fakt jako nevím. Doufám, že neudělám nějakou blbost a nepodělám to celý, ty kráso. Hele, čus. Yes! Ano! Je to tam, lidi! Nádhera. Dobrý, já super rád. Jsem teďko totálně oddechlo, hej. Okej. Tak tohoto bude daleko těžší, tohoto. Tohoto bude nahodně dlouho. Lidi, já si myslím, že pro dnešní videjko to daleko, ale daleko, je. Yeah. Sakra. Myslím si, že pro dnešní videjko to krásně stačí, protože musím říct, že já už mám dost té mapy dneska, protože fakt jako už jsem úplně totálně unavený z toho dělat další, ještě další levely. Lidi, myslím si, že pro dnešní videjko to fakt stačí. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodně like, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. A zatím, čus.